Že jo, ale je to až nedůvěryhodný to štěstí takový. No, vždycky vidím nějaký fotky a to je úplně v obětí, jak šílený. No, nás to baví. Jo. Ale no tam ne, to vlastně bylo taky tak, no, tam to bylo tak a to stál záryb, že já jsem utíkala před davem lidí a schovala jsem se za nejvyššího chlapa v místnosti a řekla jsem, nechte nás, já jsem tady se svým klukem a chceme mít klid. Jo. A to bylo ono. Ale já na ty fotky moc nevěřím, víte proč? Mm-hmm. To, že znáte to, to jste někde na cestách, tam v lese stojí sám chlap a dělá. A dělá, že je úplně prošťastnělej sám se sebou. A já si říkám, jsi žvadnej nebo co? Takže, ale proč by se fotil, když má blbou náladu, že jo? Ale tam to chybí, ty fotky. Vy byste chtěli, no, já vám to klidně ukážu. Ale já, když jako jsem smutná, tak nevypadám tak úplně jako pěkně. A proč bych to taky ukázala? To se možná pletete. Ale takhle, já když mě něco je, tak si to ráda nechávám pro sebe, vyřeším si to a pak se s tím někdy možná svěřím, když už to mám hotový. Já si udělám smutnou, melancholickou fotografii, prostě zasněný básník. A ona je tak smutná, že ztratím i chuť to někam dát. A jdeme si spolu lehnout, ale... Já si ten smutek ráda něhňám pro sebe, ale radši rozdávám to veselý. No. Tak třeba to tohle sám. Je spojení, které opravdu funguje a máme z toho radost. Prosím vás, no, tak to jsme se dohodli, že pak nám tady zaspíváte tu oblíbenou písničku, která se jmenuje... A je pěkná, slyšel jste jí? Jednu malou chvíli, ale počkejte, prosím. Slyšel jste jí? Ne, ne. Dobrá je. Mám, aspoň můžeme zalhat, když jste ji neslyšel. No, já, tak vám... no tak ona je, tak to vidíte na těch reakcích a zájmu o tu písničku, že je dobrá, to jako není žádný dohadování, ale já ji neznám, protože já si moc hudbu nepouštím, málo. Hmm. Občas si pustím bílou, jinak nic. Dobře děláte. No. Ale prosím vás, ne, tak to jsem se chtěl ještě vrátit k tomu, tak vy jste takhle šťastná s tím svým partnerem, nepřetržitě 7 let, že jo? Hmm? Či myslíte, že to je, že teda konečně si tak dobře rozumíte? No tak vy jste měla vždycky docela dlouhý období s těma partnerama, ne? Jo. Jako, jo. Nebyly žádný takový. Jednou 7 a dvakrát 2 5letky jsem měla. No tak. Teď máme 7, my už přesluhujeme. No, a vy jste taky takový šťastný, ne? Jo, já jsem 9 let ve vztahu. No. 9 let ve vztahu, to už je přechozený, ne? Já musím zaťukat, že je to pořád jako krásný a jsme pevný tým, jsme dobrý tým. Jste dobrý tým. No a ještě mi řekněte tak, Lucie, druhý den vám poslala písničku. Poslala mi písničku. A co jste si říkal teda? A já jsem si říkal, ono se to fakt děje. Teda pak jsme se potom, co mi to poslal, tak jsme si dali ještě schůzku, tak já jsem se ještě předtím vyklepal samozřejmě a štípal jsem se, jestli je to pravda, protože já Luci vnímám prostě jako největší divu Československa a pořád to budu říkat. A... To jste říkal už předtím, než vám nabídla tu písničku? Samozřejmě. Jo. A teď najednou s ní prostě ve studiu a tvoříme něco tak krásného. A pak najednou, když jsem viděl ten klip, který už byl hotový, a doma jsem si to pustil v obýváku, tak se mi normálně hrnuly prostě slzy v očích a říkal jsem si, ono se to fakt splnilo. Protože já jsem si říkal, ještě předtím, než jsem Lucku poznal takhle osobně, tak jsem si říkal, tyjo, jednou bych chtěl mít duet s Luckou, ale dávám tomu třeba 5, 6, 7 let. Neřekl jste to někde takhle? Ne, neřekl jsem to nikdy veřejně teda. Ne. A prosím vás, vy jste také toužil potom rovnou mít duet s Luckou? No. Jo. Ale nečekal jsem, že to přijde tak rychle, já jsem tomu dával třeba 7 let. No to se vám nedivím, protože šance byla, že to nikdy nepřijde, že? A hlavně jsem věděl, že Lucka vlastně jen tak s někým nedělá. A jo. A byla jste pak spokojená teda, když jste... Já jsem teda spokojená, celý to do sebe zapadlo. Krásná písnička Dalibora Cidlinského, ten text Pokáče, to prostě nemá chybu. A navíc ty naše 2 generace, ta moje už trošku něco ví a ta další by se mohla nechat infikovat, takže o tom ta písnička je. Je. A sešlo se to a Honzik zpívá geniálně a to, že je prostě milej a navíc prostě jeho manažer je vlastně i tvůrce toho klipu, protože on vlastně udělal ten scénář,
A takže se to tak všechno prospělo. Všechno to tak jako zúraznujete, milej, laskavej, no to já jsem taky celkem nikdo se mnou nespívá. No protože já už nehledám jenom šikovný lidi, ale hledám lidi. Protože já těch takových šikovných, ale protivných lidí znám hodně a kašlu na ně. Já prostě chci mít vedle sebe dobrý lidi, s kterýma je mi fajn, což ano. Honza je. Jo, je. I jeho partner, teda Lukáš Reinmond, to je neuvěřitelná dvojice. A tak ono je to pro vás takový příjemný osvěžení taky, ne? Takový. Je a budeme pokračovat. No, já když se mi něco líbí, tak to chci víc. Na to se ví, že jaksi takový mladý chlapec může dámu osvěžit jaksi mentálně, pracovně, po všech stránkách. No a ona zase může něco naučit třeba. Tak, přesně, no. Od tohle já jsem ochuzenej, no. Od tohle já jsem ochuzenej. A jste se oba zasmáli, jo? My jsme o tom měli něco říct? Ne, taky já jsem chtěl, abyste mě soucitně olitovali, jako no, že jsem. Vy si nemůžete stěžovat, bože, já si nestěžuju, já to konstatuju. Vy máte tak úžasnou ženu, že? Ne, tak já mám všechno úžasný, tam jediný hnusný, co je, jsem já u toho všem. To není pravda. Já jsem obklopenej samejma, hodnejma, laskajma, úžasnýma, a mezi nimi jako i Bolák černý, to jsem já. Ale tak jsme se na to zvykli, nedá se nic dělat. No, ale ještě mě řekněte, tak když zpíváte takhle spolu, máte takový úspěch, tak už jste se bavili o další písničce, jo? Takže toho bude víc asi? Já bych ráda, aby teďko, protože ta písnička je z mý dílny, tak teď, aby něco přišlo od Honzika, takového nějakého temperamentního a jo, on je i skvělý skladatel, tak... Já jsem se řekl, že o tom budeš dál mluvit, aby to bylo překvapení. Jo, to je dobrý. Tak to bude překvapení. Já teďka právě jsem v takové fázi, kdy pracuju právě na tom našem druhém songu a hrozně se na to těším. Bude to opravdu takový jako... Veselý. Horlavý. Jo, takový hot, jak říkáme česky. Yes. Ano. Jo. Že oni jsou s více matkama, abych mohl posoudit právě ten genetický vklad. Ale ukazuje se, že kvalita otce je klíčová. Jako překoná to tu roli té matky ve všech ohledech víceméně. Udrží to jako tu kvalitu, i když někdy s odřenýma zádama, no. Ale musíte být obrněnej trpělivostí. A co vy, Lucie, tak vy jste matka taky, že jo? Vy jste šťastná matka, ne? Já jsem šťastná, jsem pyšná na svého syna. Vy asi nevíte o něm všechno, ne? Ale docela jo, ale nic, co by mě nějak vyděsilo. No tak myslím, že jak vám decentní a tak. No. On taky je. Člověk se někdy něco dozví nechtě, no. Ale je pravda, že to patří k dětem, že se jaksi... vyvíjej samostatně. Hmm. No a tak kondici máte dobrou? Mám. Děláte pro to něco, nebo máte to vrozený? Nemám to vrozený. Já to mám vrozený. Jo. Nemám to vrozený, musím něco dělat. Říkám, já nemusím, to mám vrozený. Tak já mám doma trenéra, tak ten se mnou moc jakože v tomhle tom nemazlí, musím na sebe. Musíte cvičit. Jo, tak jo. Hlavně, když se na ně dívám, on maká každý den a mě to pak blbý sedět. A i když teda tak to mě baví porádku... sedět a dívat se, jak někdo cvičí pít kávu a říct, zaber, jo. Ne, čili vy si jako kondici udržujete takhle, jo. Tak. Máte na to ty měřáky na mobilu? Já mám všechno, mám všechno. Jo, no, jasně. Ty lidi ráno vstanou půl hodiny, si čtou, jak jsou na to. Já to poznám večer vždycky na tom jevišti. No to jo, jako to věřím. S přehledem přeběhnu a vyběhnu ty schody a tak, tak. Tak je to dobrý. Jo. No takže vy budete mít 25 koncertů, to znamená, to začnete kdy? V půlce listopadu? V polovině listopadu a končíme 23. prosince. Ale teď máme samozřejmě spoustu jiných ještě. Samozřejmě neděláme jenom spolu, máme i projekty, které děláme zvlášť. Nejste z toho nervózní trošku, jako? Ale děti, kluci jsou s náma. Oni jsou pořád s náma, já jsem s ním byl dokonce ve fitku. Ale to se tak dělá. Jako... Ale ne, my si strašně rozumíme právě. Jako... Jo, to bejvá tak. A mimo tohle to právě mě čeká. O, až se vrátí, jo? Až se vrátí. Kdy se vrátí? Asi za týden. Asi? Už se těším. A kde je? Neřeknu. Jo. Jste ji pak mohli identifikovat. Ale jde o to, jestli to víte, no. No tak kde je přesně, to nevím, ale... Vím, že to tak zajímalo jako, jenom. Vím, že je v téhle zemi a zhruba vím, že je i jako na nějakým pohoří tady v Česku. Čili je v Česku na pohoří. Jo, takhle se to dá říct.
To tak zvláštně teda formulujete. Kam jedeš? Já do Nížiny. Já jezdívám do Hradce často hrát, no. No, ne, já jsem takový nížinej typ. Nížinej typ. Ne, kecám, no, ale radši hory. Vyhrajete i v Brně teďko, ne? Jo, ještě taky, no. Vůl se na provázku. Velká čest pro mě. No. Tam jsem chodil jako malej na inscenace Vladimíra Morávka, což je vždycky strašná halus. Ano. Tam jsem si říkal, že to divadlo je teda dobrý, že bych to jako dělal. Ale tak vy to máte Brno, Hradec, jo. Praha. Jo, no aspoň je to trojúhelník. Že kdyby to byl Cheb, Praha, Zlín, je to horší, že jo? No, to by bylo horší. No. No. Taky byste mohl mít Paříž, Londýn, New York. To by bylo super, ale asi taky za jiný prachy, jo? A musel bys se lítat biznis, protože v turistický to nejde, jako. Tak třeba budu, já jsem si i na vás jako koupil polobotky poprvý v životě. Jste si koupil na mě, jo? Jo, jo, jo. Jste mohl říct, oni tady teda byli dražší než ten honorář, jo? Ale my tady máme pro některý hosty boty. Fakt? No. Ale proč musí je po pořadu vrátit. Po pořadu je musí vrátit. Jo, no, já myslím, že se budou hodit ještě. No. Na ty lvy a tak. Než jo. Vodu bych si dal taky. Co chtěl byste vodu, jo? Jo. On teda ten můj byl dobrý, ale stejně mám slepenou jste hubu. Jste takový všetečný, byste chtěl boty, vodu, hele, já nevím, co všechno. No. Ale my vám rádi dáme. Děkuju. Teď máte tady. Jste už někdo pil? Ne. Dobrý. Já tak jo, děkuju. Tohle je vaše. Dík. No, ale mě zaujalo tahle ta vaše praxe a pak jste se dostal na Damu, tak jste teda celou dobu studoval, to už jste nikam nejel? Jo, to jsem víceméně studoval, no. Čili to bylo jenom kvůli té slečně tenkrát? Jo, bylo, no. A jak vy jste se s ní seznámil v Brně, když ona byla Němka? Ona přišla na náš koncert. Jsem měl kapelu. Taky. Ale aha. A ona přišla na váš koncert, ale mluvila německy, ne? Jo, a anglicky. My jsme měli takovou naši vlastní řeč. Takovou jako, ze začátku to byla hlavně angličtina, pak se do toho mísila čím dál víc němčina. Mně se pak i v němčině zdály sny, což bylo třeba děsivý. Schnella, Ausländer, schnella. A no ne, tak tohle není sen, to je jako i výkřik jenom, no, ale byl to zlej sen, ale. A jako, samozřejmě se to propisovalo i do těch snů, že jo? Často jsem volal mamince, že jako nebylo smutno. A taky trocha češtiny v tom byla, no. Jsme třeba používali slovo kolovačka jako z češtiny. To možná vlastně nikdo nepoužívá ani tady. Tak ne, tady se to nepoužívá. No. Tak to se používalo v Německu tehdy, já jsem to tam docela roznes. To je jako, a když koluje má třeba cigareta nebo něco takového. No, aha, tak. Říká v Německu kolovačka. A jak to máte dneska, když přijedete do Brna, tak vy to musíte umět, tak se tam přepnete na hantec, jo? Jo, tak celkem jo, vlastně. Jo, a když přijedete sem, tak na praštinu. Jo, jako já jsem hrdý Brňák, ale ale tady to moc nejde, no. To nejde, no. Tady na to není nikdo zvědavé. Není. Ono je to tak jako na hranici srozumitelnosti, no. A já ani hantec jako neumím úplně. Já nejsem úplně hardcore Brňák. Jsem se narodil v Uherském Hradišti a pak jsem jako vyrůstal v Drásově, což je kousek od Brna. Mm-hmm. A Brno byl takový můj jako Heimatstadt, to je Jo, a je vidět, že ty jazyky se vám krásně prospojovaly. Jo, až mi není rozumět. To nevadí, hlavní je, že jste takový světoobčan, že jo? No a prosím vás, teďko teda herecký práce je dost, tak z hlediska toho, jak jste takový rozcestovali, tak teďko už se usadíte trošku někde? Jako jo. Jo? No. A kde to plánujete? Jsi někde na pohoří. Někde na pohoří. Vy máte nějakou, ten Drásov, to je v Nížině nebo v Dolíku, ne? To je v Boskovické Brázdě. To je v Boskovické jako Brázdě. Geomorfologicky je to v týmu. A vy jste takovej zaměřený na geologii trošku, ne? Že jsem jako vykopávka? Ne. Že tak říkáte Boskovická Brázda, já o ní slyším poprvé v životě, o Boskovický Brázdě. No, to se nedivím, to většina lidí, já jsem kdysi. Ale bude to asi u Boskovic, ne? Jo, je to docela blízko, no. Ale blíž Brnu, jako jižněji. A taky se Drásovu říká a okolí se říká Malá Haná. Malá Haná. U nás je černozem a je tam taková jako hanácká mentalita. Což znamená, co to hospody je hanácká mentalita? Viděl jste film je třeba Zabít Sekala? No, já už to nepamatuju. No, takový neveselý, ne? Ne, Drásov je super. Ne, Drásov, ale co to je ta hanácká mentalita, jsem se ptal. Jo, co to je? No, tak no, já nejsem expert, já nejsem psycholog. Říkali tam taková hanácká mentalita, že proto vám říkají Malá Haná. No, to jo, to jo. A tak změňme téma. To je pohodlný gauč teda. Vy máte nějaký problém s hanáckou mentalitou? No ne, nemám. Jste pohostinný. Ne, mě akorát maminka vždycky říká, než jdu někam, kde bych mohl něco říct, tak říká, nikoho neuraž hlavně, synku, nikoho neuraž. No. A já se toho držím. No. To nebylo vtipný, že? No ne, protože počkejte, tak
chtěl jste mluvit o hanácký mentalitě. No právě, že nechtěl. A proto jsem to řekl. Ale život jste, je plný paradoxů. Ale vy jste říkal, taky nám říkají malá haná. Jo, to říkají, no. Že jsme taková hanácká. Jo, tak máme v Drásově prostě hanácký kroje, držej se tam ty tradice, je to takový jako, že ty traktory tam jezdí sem tam, jo. No tak jste pohostinný, ne? Tak pohostinný docela jsme, no. Když jde o pití, jídlo. No, tak čím byste chtěl být pohostinný jiným, jako čím jiným? No je pravda, no. Jste dal vlasy někomu nebo co? Jako. Ale to je hezký, že jo, ta pohostinnost. Každý pohostinej není teda, v Česku určitě ne. Tak my jaký nejsme úplně mistři pohostinnosti, jo. Ne, ale hanáci, jo? No já nevím. Vy máte nějaký problém s tou hanou, že jo? No tak je to nížina. Je to nížina, jo. Říkal, že jsem spíš ten jako horský typ, nebo vrchovinovej. Zás, ten Drásov je kolik nad mořem? Tak já nevím, nějakých jako... Se můžu podívat taky. Jo, to asi se podíváme. Nebudem tady hodinu hledat Drásov. Já jezdil jsem na zeměpisný olympiády, jo, v dětství, ale to už je pryč. Já si teda pamatuju si třeba hlavní město Burkiny Faso, jo, Ouagadougou, ale kolik je Drásov nad mořem, to nevím. No a co je poblíž? Poblíž je Tišnov, Kuřim a Brno. Kuřim, to je slavný, že jo, to je ta kuřimská kauza. To z Kuřim. Tos, věznice. No. A kolik je Kuřim nad mořem, to taky nevíte? To bude kousíček, Drásov je malinko vejš, tak já nevím, Kuřim bude tak okolo 300 možná. No teď dávejte bacha, nebo se Kuřimáci zblázněji. A Drásov bude možná 320. No ne, tak nejste ale úplně z takový nížiny, že jo? Tak úplná nížina to není. No. Tak já myslím, že máte nějaký trauma z nížiny, že proto chcete po pohořích. Ale... Tak nejsem úplně největšího vzrůstu, víte co? Tak jako... Hledám ty štokrlata, na který vylez. A kdo vám to řekl tohleto? To říká kde kdo? A co vám to vtoukají do hlavy? Když jste tady viděl, když jste šel úplně normální Evropan. Kolik měříte? Tak to záleží. Kolik měříte? 177. Ideální. Tak ono záleží na úhlu pohledu. Spousta lidí se na mě dívá dolů. Já vím, ale to jsou ty mladý umělotiny vyžraný jako. Ty jedí ty proteiny a tohle a oni mají všichni 2 metry a takovýhle nohy a ruce a všechno, ale pokud máte normální výživu, přírodní, zdravou... Což já mám. Nežerete tyhle ty bláboly. Ne, tak to já spíš pivo, smažáky. No, klasiku. No. Říkám, normální Evropan. To je žrádlo do těch 180, no. Ale oni, to se pojíte na ty plechovky, jak to vypadá, samý svaly a tohle a furt cvičí. Žiž, to bych nechtěl. No a mají takový tekutiny, to si šprkají do huby a pak mají takovýhle nohy a ruce a hlavu a všechno. To je nepřirozený. Zapomněl, s kým jsem tady. Cože? Zapomněl jsi na můj doprovod, co? Právě, že ho mám na očích, tak se mi to tak dobře vybavuje všechno. On se kouká. Podívejte, jaký má nohy dole bílý, no. Má ohromný boty, že jo, ohromný podra, všechno je ohromný. No, ale my jsme jako klasická, jako evropská postava. No, my jsme tradiční, jako ideální. Tradiční, prostě, tak si relace těch vejšky a šířky a tak, jako to, co je, no, oni jsou vykrmený, no, to jsou jako krmní, jako, že jo, krmní děti, nebo jako... U nás teďko jsem poprvé v životě slyšel, prodávají na venkově rozkrmený krůty. Co to je? Já jsem to slyšel poprvé a hned jsem si říkal, to znamená, oni ji rozkrmili, já ji mám dokrmit. Co to je? A teď hlásili, že prodávají rozkrmený krůty, to znamená, ona už žere, no. Už je velká asi, oni ládujou a čekají, až přijdu já si a hned ji budu krmit dál. Jakože už má ty cesty roztažený. Že už je jako připravená se nažrat, dokrmit a tak dále. To je zajímavý téma, si dám ještě lentilku. Dejte si ten zkažený zub, ono když si potom dáte jakýkoliv jiný bonbon, tak máte pocit, že je to nádhera. Tak já zkusím tady to kropenatý, co vypadá jak vajíčko, když jsme u té drůbeže. No, to kropenatý, to je tutti frutti, to je docela dobrý. To je nějaký jiný kropenatý. Pane, pak je tady. A ono je to všechno hnusný, jenom tomu dává jakovýhle papírek, jakože to má tyhle chutě, ale je to dost, to jsou jako nepovedený bombóny. Pepř. Jo, tam je i pepř, jo. No není to špatný. Jestli chcete plivat, můžete. Spíš tu vodu ještě. Jo, tak jste si měl přinést studánku, člověče. Děkuju.
máme radost, že pracuje v Česku, učí v Česku, že, nebo dělá vědeckou práci v Česku. Mám skupinu studentů. No. Skupinu studentů. A abyste věděli konkrétně, a to si za chvilku doufám trošku ukážeme, má svůj velký podíl na práci s jazykem v rámci, tohle jste taky vy, jo, jo. To musíme říct, to dostalo cenu Pressfota, vy jste tam náhodou teda, že jste tam vy, a to vás desinfikují na nějaký konferenci proti covidu, že jo? Ne, to bylo tady někde v Betlémský kapli. No, Betlémský kapli byla nějaká? Jo. Tam bylo nějaké setkání lidí z průmyslu, tuším, a vědy. A prostě jsme tam museli procházet tady tou plynovou komorou, takže jo. Já jsem z toho nebyl nějak nadšený a zrovna tam byl nějaký fotograf, co nás z nějakého důvodu fotil, a takhle to dopadlo. No, ale abych to dopověděl. Prostě, já to řeknu, když tak mě opravíte. Ale já jsem někde četl, že vy jste tam koukal na nějaký výzkum, který dělali v rámci té aplikace nebo aplikací, a že vy jste teda zkusil si ten model posílat a udělal se to v daleko rychlejším čase. Jo, to už byl ten můj takový mini projekt, když jsem začal právě dělat tom Google Brainu, tak jsem viděl, že ještě řada lidí trénuje nějaký zjednodušený modely jazyka, to byly jako reprezentace slov jenom samotných. Pro ten Google Translate musíte jim přímo jako kdyby reprezentace věd, ale zároveň můžete jako vyřešit dost zajímavých úloh jenom pomocí těch reprezentací slov. Takže jsem ještě dělal na zjednoduším projektu, abych prostě ukázal, že vím, o čem mluvím, a to bylo jako Word2Vec se to jmenovalo, ten převáděl jako slova na vektorové reprezentace, a ty vektorové reprezentace prostě jsou jako skvělý v tom, že počítače pracují s číslama, takže ty slova vždycky musí nějakým způsobem převést na čísla. Na čísla. A já jsem je převedl takovým způsobem, kde je zachovaná jako taková věc, jako že podobné slova mají podobné reprezentace, takže chápe to synonyma, chápe to třeba to skloňování, nebo chápe možná trochu silné slovo. Je to zaznamenané v té statistice. Takže je to super pro češtinu, protože právě tady to skloňování nám přidává strašnou komplexitu. Máme strašně moc jako kdyby kombinací slov, které můžeme nově vytvořit jenom tím, že přidáváme přípony, předpony, měníme ty koncovky, a přesně to s tím bojovali ty starý modely, který, když viděli novou koncovku slova, tak zase potřebovali vidět 10 000 trénovacích příkladů. Jo, že to je jiný slovo, něco jiný. Přesně tak, oni to viděli úplně odděleně. Že to nepochopili jako odvozeninu. Jo, a zatímco ten můj model potom, když se naučil překládat ten kořen slova, tak když se změnila jenom koncovka, tak s tím se poradil v pohodě, protože už to slovo viděl jako kdyby kombinaci různých faktorů. No to se ale teda skutečně projevilo výrazně na tom, to ve všech jazycích asi, ne? Jasně, jo. Tak oni pracovali nejvíc na angličtině a tam je to jo, právě, když jako chcete publikovat články, tak všechno musí být na těch anglických datech, protože to je jasný. No to česky čtu jenom já. Jo, ale jinak ono to právě, protože ty modely byly fakt jako matematický, tak ono se to pak začalo používat na spoustu dalších věcí. Lidi v Google to třeba dostali, já nevím, do doporučování reklam, nebo to dostali lidi ze Spotify do doporučování písniček, takže na základě vaší historie spočítají nějakou reprezentaci písničky a pak mají podobné písničky a doporučují vám prostě něco podobného, takže se to fakt začal používat všude možně, jako kdyby v tom IT průmyslu. No. A vy taky zmiňujete, že k umělé inteligenci máme ještě poměrně daleko, že ona se často zmiňuje a mluví se o ní, ale nejde přímo o umělou inteligenci jako takovou, že jo? Nebo že se používá ten terminus technicus, ale není to ta inteligence zatím. Jasně, ty počítače prostě inteligentní nejsou, a ono je přesnější, já jsem mluvit o strojovém učení, což je taková aplikovaná statistika. My jako lidi chápeme a ten pojem inteligence spíš jako snad nějakou kreativitu nebo schopnost řešit nový problémy, a to je přesně to co to strojové učení nemá. Jo? Strojové učení dneska umí řešit ten problém, který předpokládáme v těch trénovacích datech. Když třeba chceme mít ten systém na ten překlad mezi jazyky, tak ten systém musíme jako trénovat na milionech párů vět, kde máme prostě českou větu a jak je přeložená do angličtiny, a takových párů potřebujeme třeba miliony, stovky milionů. Je to fakt jako obrovský. Stejně je to třeba s tím rozpoznávání obrázku. Když chceme, aby nám jako počítač rozpoznal třeba kočku od psa, tak musíme jít prostě takhle oanotovaný jako tisíce, desetitisíce obrázků. Tak oni to taky dávají do programu. Chcete zlepšit fotky, jasně, tak nám určitě je tohle opravdu řeka, že aby jsme dělali brigádu v podstatě. Jo. Pak mu napíšu teta, on pak nevím. No. Ale problém teda je v tom, že jako inteligence u člověka je, že jakmile dokážete rozpoznat třeba 10 zvířat a teďka vám někdo ukáže to 11. a řekne vám, jak se jmenuje, tak ho nepotřebujete vidět prostě ze všech možných úhlů, v každém možném osvětlení, ale tak nějak jako si to odvodíte. Aha. Ten počítač si to neodvodí, protože on rozpozná skvěle těch 10 zvířat, který měl právě v té trénovací sadě, ale přijde něco nového a ono to jako neví. Musí to dostat do té sady taky. A co kdybyste vyvinuli nějaký počítač, který by měl intuici? To asi nejde, ne? To se lehko řekne, ale jak to budete dělat? No jasně. On se rozpoutal, má dneska nádherný den. Nový boty, jo. Co mám dobře?
Krištofe, a mě by to fakt teda zajímalo. Jo, vás, jo, to si musíte jít do Mladého technika, nebo jak se to jmenuje. Ale tady ještě jsem se chtěl zeptat, prosím vás, ale to je všechno matematika, že jo? Jo. A jak se vám to stalo, že ji tak dobře umíte? Ono to vlastně ani není zase tak složitá matematika. To je zase další věc, že ono, když se řekne jako ty umělý neuronové sítě, tak každý si pod tím představí prostě nějaký umělý mozky a jak je to strašně složitý, ale jako ono to PR, ten marketing funguje i v té vědecké komunitě. Jo. Takže když se pak podíváte, jak doopravdy ty neuronové sítě fungují. Já jsem se podíval, no. Ale když se podíváte a odmyslíte si všechno tu omáčku, která se tam popravdě přidává, aby to opravdu vypadalo jako... Já viděl tu šipku, no, a to slovo, jo, jo. No a chvíli jsem to koukal nic. Ale... Když se to dobře vysvětlí, tak ty neuronové sítě by mohly používat, já nevím, třeba děcka ve třetí třídě, protože potřebujete vlastně umět jenom násobit a sčítat čísla. No tak to bych mohl dělat já, jestli to je pro děti ve třetí třídy. Tak... Kdyby vám to někdo vysvětlil, tak vlastně použít nějakou existující neuronovou síť, když ji nemusíte trénovat, to je právě to těžký, jo, ale když už vám nějakou neuronovou síť někdo dá, tak ji použít, aby vám třeba rozpoznávala ty obrázky, tak to je jednoduchý programek, prostě tam není složitý. No. No, a vy říkáte, když mi někdo tu neuronovou síť dá, a jak vzniká neuronová síť? To musíte natrénovat, na to potřebujete ty trénovací data a trénovací algoritmus. A ten trénovací algoritmus taky není zase tak složitý, ale tam už ta matematika je o něco jako komplikovanější než ta třetí třída. No. Tak to dá tak asi. No, tak to už bude tak jako vysoká škola. To bude vysoká. No. A trénovací data, to musí být ohromný objem, ne? V podstatě jde o to, že čím víc jich máte, tak tím ty systémy jsou lepší, takže čím víc tím líp. No. A pak je těžký ty lidi jako přesvědčit. Nepozor, já jsem po převratu tady dokonce šel na podvojní účetnictví, jsem si udělal kurz. Protože mě to tak rajcovalo jít do tohoto světa, že jsem tam šel teda, ale já jsem si říkal, to na to bude software. A ten, co nás to učil, tak já jsem mu říkal, on říkal, že musíme mít, já nevím, takovýhle lístek na vypsaný výdajový a tenhle. Já říkám, to všechno budou dělat počítače. A on na mě začal řvát, že počítače jsou jenom pomůcky, že tohle bude vydávat SEFT, tyhle ty tiskopisy a vždycky budou ze zákona povinný. Takže to byla chvá těžká doba. No, ale nakonec to k tomu pomalu dospívá nebo dospěje, ale řekněte mi, vy třeba, to mě vždycky zajímá, nikde to není. Tak když přijete večer domů, tak vy si tak jako počítáte chvílema třeba nebo co? Tak to určitě ne, no. Ne. Jako... Nebo si řeknete jedna, dva, tři, jenom tak cvičně. Jako... Opravdě, když jsem byl malej, tak mě ty čísla jako bavily a taky jsem chodil na nějaký soutěže tady jako já nemohl na soutěže, ale jo. Jestli si tak započítáte jenom tak, jako najednou to do hlavy vletí, si tak něco propočítat? Jako někdy se mi to stane, ale jako neřekl bych, že to jako něco ne, takže vy přijdete do školy a se začátkem jaksi práce na univerzitě začnete počítat. Jako když už děláte tu vědu, tak ono už to není o tom, že teda jako ručně něco počítáte. Já vím, že ne ručně, jako no, ale v hlavě se ty algoritmy. Nebo si jdete doma a říkáte si, tam je to divný, to by měla být mocnina. A někteří lidi taky takhle jako popravdě uvažují, ale to už mi přijde jako takový spíš detaily. Já se snažím spíš přemýšlet nad těma víc jako high level věcma a pak high level. A to znamená jako ty jako větší myšlenky a ty detaily řešíte až později, až už prostě... No já nemám máte... klid na ten high level, no. No tak... Já jsem pořád na low levelu, protože mě prudějí, pak přijou daně a jsem úplně na podlaze. No to je jako, ani nemluvte, no. Jo. No a spočítáte si daně a to je na řešení. Tak na to jsou taky ty programy, ale já mám, jak říkáte, já mám ten dojem, že když něco už dělají lidi delší dobu, tak pak mají trochu odpor právě k těm počítačům, že to budou jako automatizovat za ně. Já už jsem právě tady zmiňoval tady s tím překladem, kde si na to trošku dělali někdy jako monopol, třeba ti lingvisti, ale nakonec já si myslím, že teďka je taková dost zajímavá oblast toho zdravotnictví, jo, že tam právě máte ty velký data a to, že by tam to strojové učení fungovalo, to jako víme už nejméně 10 let a je to všem jasný, ale je to tak strašně konzervativní obor, že i když je tam spousta jako nadšených doktorů a jsou prostě jako nemocnice, které by to chtěli zavádět, tak to trvá strašně dlouho. Oni se odvolávají na to, že jsou to intimní data, ne? Ceny. To taky, nebo že prostě, že ten blbej počítač prostě toho doktora nenahradí, přitom by to... No nenahradí, se ale může hodně pomoct, ne? Přesně tak, to by se mělo brát jako kombinace, třeba když doktor použije rentgen, aby poznal, co vám je, tak je to jako ulehčení práce toho doktora. A stejně tak, když ten rentgen v sobě bude mít strojový učení a dokáže prostě zanalizovat ten obrázek a upozorní toho doktora, že tam něco přehlídnul nebo mu to zanalizuje rychleji, to je prostě strašně zrychlovalo tu práci. Už se to teda jako začíná dělat, co různý startupy, který tady toto dělají, ale systémově si myslím, že tady prostě takovej nějaký odpor a děje se to mnohem pomalej, než by mohlo. No, tak on je to odpor z nepoznanýho, nebo k nepoznamnému. To je taky asi pravda. To taky mají doktoři Windows 95. Počkejte, Krištofe.
Ten měl být třetí. Ale, tak příště? No, tak příště, ale... A stane se vám třeba, že někdo něco vynalezne, až vás to naštve? Něco vynalezne a naštve mě to, jak na jako to mě naštve spousta věcí. Mě naštve, když někdo vynalezne něco, co nefunguje, ale jak si to tak jako... Tlačí. Přesně tak. No. Je tam ten marketing a pak se prosazují často jako věci, které jako ne tak úplně fungují. Ono je to takový jako klasický kolečko těch inkrementálních zlepšení, kde máte prostě něco, co už funguje. Vy to jenom vezmete, trošku to jako pošudláte, pak řeknete, že je to přesnější, ale akorát je to teda pomalejší, pak to zase pošudláte a teďka jako je to zase jako rychlejší, akorát je to méně přesný a tak jako vydáte několik článků a vrátíte se zpátky. Takže tím jsou to 4 inovace, teda, tak, kterýma no. To prošlo. Ne, ale tak je zajímavý, že potom všem jste se nakonec vrátili. Oni často tam zůstanou kvůli té vědecké práci, že tam mají k dispozici třeba lepší vybavení, myslím, těch databází nebo tak, ale to dneska asi není. No, jo. No to je rozhodně jako spousta výhod v Americe oproti Česku, jako a co si budeme povídat, ty platy tam jsou třeba úplně někde jinde, že... To vím, to jsem nechtěl zmínit, to je bolavá oblast. No, ale... Protože my tady v Česku jako vymyslíme toho mnohem víc, než co pak sami o sobě víme. A je to škoda, protože přeci jenom tady jako celá řada prostě lidí, já nevím, tady vědců, já nevím, Francie, Německo, Indie, Čína, kteří rádi, když my si to neodprezentujeme, tak oni to přeberou za nás a jako tak nějak si přisvojí ty výsledky. Američani samozřejmě to samý, tam jako tam se prodá kde co. Takže když chceme uspět v té globální soutěži, tak prostě musíme hrát podle těch globálních pravidel a tam prostě hrát si na nějakou pokoru a na to, že budeme sedět v koutě a neozveme se, tak prostě to tak nefunguje. No, musíme ty věci umět prodat, musíme o nich mluvit a mě třeba docela jako vadil, až ten americký styl, takový to fake it until you make it, kdy prodáváte něco, co ještě nemáte a možná nikdy mít nebudete. To byla ta jedna vědkyně před cestou krví nebo co to dělá? Teranos, jo, to byla ta Elizabeth Holmes, no slavná, už je možná ve vězení. No, já myslím, ale... že už sedí. No. Jo. No, to byla podvodnice, ale prodávala výborně. Ale spousta lidí takových v Silicon Valley dodnes je, kteří akorát, ta Elizabeth prostě udělala tu chybu, že ona podvedla bohatý a mocný lidi a kdyby jenom ty peníze vytahala jako z normálních investorů, tak by to dost možná prošlo. Jo? Takže prostě to je ten americký styl, který je hodně jako na té hraně toho podvodu a někdy za tou hranou a jak říkám, já si myslím, že to máme jako celkově nejenom v Česku, ale v Evropě máme takovou jako tu vědeckou mentalitu takovou jako trochu poctivější. A já myslím, že vědecká mentalita je poctivější, ale celkově, že máme teda aspoň v Česku pořád tendenci považovat za jaksi devastující nebo nespolečenský, nepatřičný, nevkusný, že někdo chce vyhrát nebo že někdo jde dopředu a já myslím, že bez toho to nejde. No.